Junior Pac-Man je hra na hrací automaty. Jsem zvědavý, jestli překoná toho původního Pac-Mana. Asi myslím, že ne. Ono ostatně, aby to něco překonalo, to už by muselo být. Ale tohle vypadá nějak úplně divně. Asi bych si měl posunout obraz, aby to bylo aspoň trošku v prostředku. Ale možná to skoro v prostředku je. Uvidíme. Inky, Pinky. Každá ta příšera má jiný jméno. Žlutý je Tim. Ale čápne se něco? No to pokračuje. Tady je Pac-Man a Pac-Manka a Pac-Maniátko. A za Pac-Maniátko budu hrát já. No, tak to je všechno. Takže posunovací obraz. Aha, tak to bude ta změna. Takže uvidíme. 10 bodů, 50 bodů. Jo, malé tečky jsou za 10 bodů, velké tečky za 50. A bonus život na 10 tisících. Jedu ale úplně těsně k obrazu, takže pak nevidím zase kam jedu. A ještě mě zajímalo, kdy se ty tečky zvětší, abych ze mě měl víc bodů. Možná v dalším levelu. Sakra, jsou nějaký rychlí. A to jste nečekali, co? Teď rozhryžu na kousky. A ještě tebe, tak. Úplně všechny jsem sežral. A už jsou tady znova. Ona jela doleva. Ta duchna. Jsem mohl jet za ní. Jsem to otočil, jsem myslel, že mě tam skřípnou. Jo, ale to znamená, když se takhle posunuje obraz, že je to ještě víc. Ježiš, oni dohání, oni rychlejší. Že tady to je ještě víc na vyžrání. A že to bude trvat ještě díl, než to všechno vyžeru a dostanu se dál? Ale mě dohnala. Tam už byly větší tečky. To je nějaký těžký, na to, že je to první level. Já asi, když je sežeru, tak oni se potom o to víc naštvou a jsou rychlejší a zlejší. Bych asi neměl žrát a měl bych žrát tady ty tečky. No, to mi asi stejně nepomůže. Tak pojďte, pojďte. Hezky, dostal jsem život. Vyžral jsem si ho. Tady je nějaký kolo, to bych chtěl, au. Teď mě tam zcvakli. To kolo bude... Dole mám jedno kolo. Čemu to má být? Já bych řekl, že to budou jenom body. Ale třeba budu jezdit rychlejš. Parchant. To mi nějak nevyšlo. Takže jsem se nedostal ani z prvního. Dobrý. Ale to zvládnu. Já jsem si to jenom bošával. Ježiš. Jsou rychlí už od začátku. Ani nejsou naštvaný ještě. Ježiš, kam to chodím? Ne! To bych zakázal tady to obklíčování. Půjdu pryč od nich úplně tak. Chci kolo. Tamhle je kolo. Rychle, já ho chci. Počkat, to kolo mi to možná předělává ty tečky na ty tlustý. Ježiši, ježiši, jau. Asi jo? No já ten první level neudělám, teď to bude ještě horší. To jsem se zase jako obvykle na první pokus dostal nejdál. Kde je kolo? Tamhle je kolo, já jdu sežrat. Jo, jo, jdete po mně. No, teď čumíte, co? Ale já jdu po kolu. Kde je to kolo? Tamhle, kolo, pojď sem. No, jsem ho sežral za stovku a přitom ono je hodný a předělává mi ty tečky na palidy. Takže stačilo sežrat dvě přebarvené tečky a měl bych víc než na celý sežraný kolo. Takže to není dobrý žrát. A já nebudu žrát ty nepřátelé, protože to zdržuje.
A je to jenom kvůli bodům a chvíli se jich zbavím. To je sice fajn. Ale já potřebuju všechno vyžrat a dostat se do dalšího levelu. A ne tady nahrát milion bodů. Teď jsem měl úplně reflex. Okamžitý reflex a ono to vůbec nestihlo zareagovat. Já jsem to zmáčk naprosto v klidu. A včas. Ale prostě než... Tady je nejslabší článek, ten signál, co jde z klávesnice do počítače. A to než tam dojde, já už to mám správně dávno zmáčknutý. Ale než to tam doleze, tak to trvá strašně dlouho. Tak teďka je za trest, všechny nesežeru. Protože tenhle mi utek, tak já si půjdu pryč. Tak teď si budu hledět svýho. Tady to vyžírám všechno. Tak. No a teďka vesele umřu. Všichni jdou po mně a jsou rychlejší než já. A mně se zdá taky, že ty větší tečky žeru. A ono mě to zpomaluje. Ono mě zpomaluje i to žraní těch normálních. Co to tam bylo? To kolo mi zničilo nesmrtelnost. A já jsem s tím počítal, že tam bude. Takže kolo se musí žrát. No, takže já když žeru, tak ono mě to zbržďuje. Asi jsem neměl jet tudy. To asi nebylo moc chytrý. Aha, tak proto oni mě dohnali. Já jsem asi žrál. Jau, teď jsem nežrál. No, takže tady dole to mám vyčištěný. No, jenže to tady mám bohužel vyčištěný i od nesmrtelnosti. No, jasně. Ze všech tří stran na mě šli. No, já se nedostanu ani z prvního. Tak tam asi různý levely nebudou, protože on stačí tenhle první. No, první Pac-Man byl lehčí v tom, že měl to bludiště menší. Se pak vrhnou všichni na mě, nedá se nic dělat. Asi je opravdu potřebuju žrát, jenže asi když je žeru, tak běhám někudy, kudy vůbec nechci. No, teď jsem musel sežrat nesmrtelnost kvůli všemu. Ne, to bych asi nestihl sežrat, ale myslím, že bych stihl, no tak to bude moje smrt. Jsem měl asi zatočit pro tu nesmrtelnost. Ne, ještě, že se zmátli a nešli furt za mnou, jinak by mě stihli sežrat. Málem to stihli stejně. Ale kolo zase jde. Ne, já ho nechci pro následovat. Když je to pro mě výhodný. Já. To bude problém. Ale musím se dostat do druhého levelu. Jinak nejde, tohle sežerou. Oni tam vždycky blbnou a pak najednou jdou po mně. Jenom si tam tak žijou, pak je to začne nudit a začnou mě žrát. No. Ježiši. Tak to jsi nečekal, co ty parchante, ty tě sežeru. Kolo tam můžu nechat, protože už tam není žádná nesmrtelnost. Au. No to nevyžeru. Oni jsou moc rychlí na mě. To bylo těsný, ale ještě nejde po mně, teď to bylo vidět. Jsi tam prostě jenom tak žije. V klídku. Nežer mě. Nížo, mě to zpomaluje. Tak to bude... Kolik mi jich zbylo? Tady dvě, ale tam ještě byly další. Vlevo nahoře. Si snad budu muset zapnout nějakou lehčí obtížnost, nebo...
To bude peklo. Tady na to určitě bude zase nějaká strategie, jak se přesně má chodit kudy kam. Jestli ty nepřátelé chodí od začátku vždycky stejně. Schválně to bychom mohli vyzkoušet. Já půjdu normálně doleva. Červená jde. Pak jde... Kdo půjde po mně první? Jestli udělají vždycky to stejně. Půjde po mně tato azurová. Tak zase půjdu úplně stejně. A jestli zase po mně přijde ta azurová. Nepůjde, sakra. Ale to mohlo být ještě tím, že já jsem předtím vyžíral tu cestu a teď jsem ji nevyžral. Takže už je konec. Ne, to musím otestovat, než budu se pokoušet o toto hrát. Sežeru. Ne, to se po mně jde někdo jiný, to vůbec nefunguje. No jasně, ještě tam měli v záloze jedno. Nemůžu třeba střílet? Něco dělat? Nemůžu nic. Co to kolo tady zkouší. Tak. Tohle nedělá ani zvuky. Ten velkožer. Hleda, že bych nažral 10 000. Kdybych tam nechal projíždět to kolo často, to by to třeba šlo, ale pochybuju. No, teďka jdu úplně do míst, kde nemám žádnou záchranu. Jo, mám tady. Nebo opravdu se to musí dělat tak, že je mám sežrát. No, ono je to přece jenom trošku zbrzdí aspoň. Jenže mě taky, no. No, už jsou tady znova narození. Sakra, jsem uhnul blbě, teď jsem to udělal blbě. Tebe taky sežeru, když jdeš za mnou, tak. Ježiš, tady už je novej. To mě dožene, protože já žeru. To mě zpomaluje a jsem se lék. A je po mně. No tak tohle bude zajímavý. Takže mám dvě taktiky. Buď prostě bejt dobrý, anebo nechat kolo, ale to nejde s tím kolem. Abych si vydělal na nový život, protože ono by to třeba mohlo jít, jenže ty kuličky za víc bodů to žere ještě o mnoho pomalejš, takže je to ještě o to horší. Já, ono mě hrozně tady ovlivňuje tu hratelnost to, že mě to žraní zpomaluje. No to jsem přesně čekal. Já jsem měl jít k té kouli. Teď ještě nejsou naštvaný, nejdou po mně. Teď už po mně asi jdou. Tak, hezky se mi požral tentokrát. Tak, kolo tady můžu nechat. Tam na té straně nemůže napáchat žádnou škodu. Sakra! Dobrý. To vlastně nebylo chytrý úplně tam jezdit, když oni začínají být živí. No, poslední život. Tak to je konečná.
To jsem neměl dělat, to jsem neměl dělat. Já si vždycky říkám, ještě tu kouli žrát nebudu, tamhle je volno, no a pak už vidím, že je tam nebezpečno. Tak to je blbý. Já to musím nějak jinak. Kdybych to takhle nějak objel, oni budou úplně zmatený z toho, co dělám. A nevypadá to, že by je to zmátlo. Taky se žeru. To je zmate úplně nejvíc. Tak. Teď dostali vejprask. No, já tady nemám vůbec nažráno do foroty nic. Můžu zrovna znova brát žraní. No, teď můžu jít rovnou k dalšímu žraní. No, tamhle kolo mi někde žere. Bonusy, že jo? Oni po mně nešli, jak to. Já nechci žrát ty plný koule do prčic. Jasně, že nahoře vlevo mi se žralo kolo, tu nesmrtelnost. Kdyby aspoň šli vždycky všichni po mně, tak bych aspoň věděl, kam jdou do prčic. Teď ne. A oni občas jdou si úplně po svých. A pak najednou jdou po mně. Ale oni mi to kolo nesežralo, jak je to možný? No, teď jsem úplně debilně, zbytečně, když jsou všichni vzadu někde, sežral žraní. No, já si to rozmyslím, já jdu tam a pak si rozmyslím v půlce, že půjdu zpátky přímo jemu do chřtánu. A teď mi to docela šlo. Vemu nějak takhle nelogicky, netakticky. To všechno, co jsem hrál předtím, to bylo totiž strašně taktický. A promyšlený. Tak teďka to zkusím jinak. Ne, že by se mi úplně dařilo. Pojďte, pojďte. Tak. Tak, mám se chvíli svobodu žrát. Kolo blbý. Ne, ne, ne. Já jdu pryč, já tady nebudu. Ale oni to vzdali. He. Kolo. No, sežral jsem další neviditelnost. Když se obnovil tenhle ten duch, který ani nebyl teďka sežraný. No, možná není dobrý je žrát právě. Oni se potom naštvou. Hned, když to... Sakra, to není dobrý. Když to, když vemu nesmrtelnost, tak oni se jenom bojí a potom se, myslím, nenaštvou. Když přestanou být neviditelný nebo sežratelný. Tak rychle se nenaštvou, teda, si myslím. No a teďka už mám požraní. No, tady jdu do smrti, to je mi jasný. Nevím, jak to, že žiju. Doháněj mě, nebo jak to vypadá? Kolo blbý. No, teď mě rozhodně doháněj. Teď ho sleduju já. Tak jak to má Jerry, když pronásleduje jeden druhýho a najednou zjistí, že ten druhý pronásleduje toho prvního vlastně. Tady nic není. Já už to tady mám vyžraný. Proč sem jdu? Poslední život. On mi tam musí vlíst, on mi tam musí vlíst! To nebylo ale všechno. Ještě něco bylo určitě vlevo. Určitě jo, protože jestli tohle bylo poslední, tak by to se mnou seklo. No, takže nemám žádnou taktiku. Ani netaktika nepomáhá. Prostě žeru, žeru a když jsem v nebezpečí, tak neviditelnost, ale... nebo žravost, nebo jak to mám říkat. Ale zakládat na tom nějaký taktiky. To asi není dobrý. Nebo asi je, ale ne, neznám je. No a teď jsem je sežral, oni se narodí a hned jsou naštvaný. A hned jdou po mně, to je blbý. No a tady je to blbý kolo, to hraje taky proti mně.
Ty sice za víc bodů, ale ježiš, to nejde žrát vůbec. Neleze to do krku. Tak. Mám ještě plný počet životů, ku podivu. Ale už nemám žádný žravosti. Už jdou po mně všichni. Kde je to kolo, co mi tady všechno obarvilo? Hele, chcíplo, dobře. Jsem myslel, že mi nevíde. Podívej, mi to ušlo. Já jsem rychlejší. Dokud nezačnu žrát, no teď jsem se musel vyhnout žraní. Úmyslně jsem se vyhnul žraní. No proč je co? Já žiju, nevím, jakým zázrakem je to možný. Tohle nemůžu v životě sežrát. Au, no, to nešlo, ale. Kolo. Ježíš, ještě se to vynuluje, ty tlustý bobky, když umřu. Takže napravo mám všechno vyžraný, si myslím. No, teď jsem zase taktizoval, jsem se bál, že někdo vyleze z baráčku, když pojedu kolem. Úplně zbytečně ztracený život. Takže tady by to stačilo úplně jako jednoduše dožrát, že jo. To zvládne každej. A já ztratím život, no. Úplně trapně. No, teďka se musím utíct přes půl v obrazovky někam úplně nakonec, abych se tam mohl vrátit. Jo, ono to vyjde. Dal jsem to, dal jsem první level. Je. Video. Je to je malej ten. Malej duch. Malej Pac-Man si chce hrát s malým duchem. A rodiče jim to nedovolili. No, no, takže to vypadá, jak to vypadá. Je to něco jiného, nebo je to úplně to samý? Vypadá to, že je to něco jiného. Jiný bludiště. A ošklivější teda. O mnoho. Co se týká barev. Jo, jasně. A sežeru žravost a oni hnedka blikají. Tam chodí nějaký papírový drák, no, už jsem nestihl zatočit. Místo kola. Aha. Takže první level byl kolo, druhý byl drak a dál by bylo ještě něco. No já si myslím, že to stačí, protože tohle bylo asi maximum, co jsem z toho dostal. Jako do toho druhého bych se dostal určitě víckrát, ale z druhého se dostat. Tam už ta nesmrtelnost nemá pořádný význam. Když to seberu a oni hned začnou blikat, že už se oživujou. To je pekelná věc. No tak je to ku podivu zábavnější podle mě než ten první Pac-Man. Možná je než ten druhej, ta slečna Pac-Manová. Ale to bylo snad podobný, jenom to bylo rychlejší. Ale je to o mnoho těžší, bych řekl, protože je tady větší to bludiště. Navíc nejsem si jistý, já nejsem žádný odborník na Pac-Mana, ale ten první Pac-Man, myslím, nebyl zpomalovaný tím, že žere ty tečky. A to tady je. Akor ještě když to kolo tam obarvuje ty tečky, tak oni sice dávají potom víc bodů. Ale o to víc to ještě zpomaluje, takže já jsem kolikrát, když jsem utíkal před těma duchama, tak jsem se tomu vyhejbal, abych to nežral, protože by mě to zpomalilo a oni by mě dohnali. A ještě ke všemu to kolo mi může sežrat, aspoň teda si to myslím, jo. Úplně tomu nevěřím, ale myslím si, že když dojde k té žravosti, k tomu power-upu, takže mi ho může zničit. Myslím, že jednou se mi to tak stalo. Teda myslím, že to bylo tím. Takže ještě, aby se člověk snažil o to, aby to kolo zničil, jednak, aby to ty kuličky nezvětšovalo a jednak, aby mi to nesežralo ten power-up. No a je to teda... Nevím teda, jestli je tam stejná obtížnost a jestli je to těžší jenom kvůli tomu, že je tam větší to bludiště, anebo jestli i ty příšery jsou rychlejší a těžší. Mně přijdou dost rychlí teda, takže... Ale to určitě záleží na nastavené obtížnosti. Já když se tady podívám, co tady máme. Normál, no. A to je nejlehčí, jo.
Ještě tam může být hard. No, takže za mě... Jako nelíbí se mi to, že je tam ten Pac-Man s tou vrtulkou na hlavě. Já nevím, proč furt do všeho cpou vždycky tady ty... Nejdřív chlap je hrdina. A to je i ve filmech. Chlap je hrdina. Když se zjistí, že je to úspěšný film, tak v dalším díle najde si ženskou. A v dalším díle mají spolu děti. A to je snad ve všem. A i ve hrách, jo. Tady je normální Pac-Man, pak ženská Pac-Man a pak, protože už je nic jiného nenapadne, tak dítě Pac-Man, no. A přitom by to od začátku mohl být furt jenom Pac-Man, ten samej. No, takže podle mě, jako já nevím, taková průměrná hra, no. A hrozně těžká teda. Ale líbí se mi tam to, že když jdu do dalšího levelu, tak nejenom, že je tam jiný bludiště, ono je v podstatě stejný, akorát, že je trošku jinak, jsou tam ty cestičky, no, tak nic extra. Ale postupuju tam dál, že třeba v prvním jezdí to kolo a v dalším je ten papírový drák. A ještě mezi tím je vždycky, nebo aspoň bylo to jedno intro. Zajímalo by mě, jestli dál by bylo další intro nějaký, nebo nějaká animovaná sekvence, jakože si tam chtěli ty synové těch Pac-Manů a těch duchů hrát a nesměli, tak jestli by bylo dál něco taky takovýho. Třeba na konci by se skamarádili úplně. Jenže to nejsem schopný se tam dostat, to bych se musel nějak připojovat asi. Což ani nevím, jestli jde, to skvěle zkusím. Tady nahážu víc kreditů a jestli mi to dovolí se připojit. Což jako u automatovky by to mělo jít. Ale nikde jsem tam neviděl, jako vhoďte peníze, abyste se připojili. Takže nevím. Já se tady ještě takhle projedu. No, tady mě sevřou. Já jsem tím projel. Kdybych se nevracel, tak bych to třeba přežil. No, tady ta grafika je aspoň jako celkem v pohodě. Ta druhá, ta... Ježišmarja. Ta druhá je taková hnědohnusná. Zjistil jsem, že když oni po mně jdou, a já už to tady mám vyžraný, tak celkem se jim dá utíkat docela. Akorát mi nesmějí stát v cestě tady ty kuličky, které mě zbržďují. Ježíš, ono mi to zahlo dřív. Jsem chtěl do toho power upu. Game over. No a připojit se nemůžu. No, takže to si prostě se nedopojím. A není tady někde nastavení, že se můžu připojovat. Vypadá to, že ne. Já jsem se chtěl zkusit připojit, jestli bychom viděli další ty animačky mezi těma levlama, ale... Normálně to nejde, což je teda divný. A dostat se tam normálně, to chce teda extra výkon a vědět, jak ty duchové zatáčejí a co dělají, protože... Třeba v tom prvním Pac-Manovi, nevím jak tady, tak tam každý ten duch, ačkoliv to vypadá, že hrajou úplně stejně, tak oni každý má svoji inteligenci a každý dělá něco trošku jiného, respektive se jinak rozhoduje. Takže i s tímhle se tam dá počítat. To zřejmě bude i tady teda. Možná. Takže já to vypínám, protože tady bych žádný úspěchy a pokroky nezaznamenal. A půjdu vylosovat hru na příště. Tady odsaď smažu jr. Jo. Jr. Kde to máme? Tady Pac-Man odstranit. Tak potom odečtu posílení platform. Tak. Pak vylosuju platformu, ze který budu hrát něco příště. A to bude... A to bude NES. No, ten je tam třikrát, tak musí padat. Tak a z NESu něco vylosuju. Jenže
To musím tady. Tohle tady to snad bude, tady to snad zvládne, tenhle ten losovací kolotoč. Proč je tady takovýhle nesmyslný číslo? On se tam přidává místo, aby se to nahradilo. Znova vymazat úplně všechno, update to. Teď to tam prdnu. Radši to tam prdnu znova. 591, update to. A ne, to je prostě rozbitý nějaký celý už úplně na věky. A to znova načtu. Tohle nevím, co tam je, jestli je tam to, co tam má být, nebo ne. Takže to znova vymažu. Update to. Znova to načtu. Teď je tam úplně základ. Tak. Šoupnu tam hry. Update to. To tam nevidím. Tak třeba to tam je. Uvidíme, až to roztočím. Ne. No tak tohle je taky úplně k ničemu. Já to vymažu. A dám to normálně tady do toho neanimovaného. A tady jenom kliknu a tady se to objeví. Je původní ještě Pac-Man, takže hit marmot. No, tak to taky neznám. Tady najdete seznam všech mých videí na tomhle odkazu. Je tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to dostanete tady pod kameru nějaký odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Můžete si vybrat i platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji šlosovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude NES a na tom bude hra Hit Marmot. Což mi vůbec nic neříká, ale to hit vypadá, že to bude nějaká střílečka možná. A když to by mohl být taky hudební hit, ale to asi ne. Takže jinak nevím teda. Absolutně nemám žádnou představu, co by to mohlo být. Asi plošinovka. To si tak můžu jenom tak jako tipnout, když vůbec nevím, protože plošinovek je tam hodně. Tak uvidíme. No.